Ježišmarja, co dělá? Aj. Ty čo, myslíš, že jsme sundali navzájem? Ne, já jsem vyzabil. Jo. Tam se střílí. Dobrá hlava. Dobře. Střel na zbraně už bylo trošku těžší. Ani ne, to jsou samopaly nebo tak. Všechno bude. Vždycky času. Může, ale nepřeskočíme volným skokem jako k samopalům, nebo to chceš fakt projít jako celý? I když je tady tak málo lidí. Protože on asi Kojot myslel, že jako víš, se tady budou spíš lidi střídat, jakoby během toho. Jasně, no. Může. Já nevím, jakoby, no. No tak já taky ne, je na čase se jich toho rozdešit. Hej, můj návrh je takový, že bych to docela urychlil, víš co, já jsem zdechl skoro po každé. A jako jeden z jako z prvních, vole, já začínám si myslet, že to je komplen, vole, a asi ho vyjebu do píče za chvíli, takže. Já vidím jeskyňu. Kde to je? Kde jsme? Oceán, vole. Tam dělá jeskyňu. Si musím poznačit. Já mám taky jako dva. Ono by to asi nebylo špatné, no jakože trošku usnout, protože... Slyšel jsi mluvit? Když je nás tu tak málo, a to je... Tak vám do toho nebudu, víš co, je to vaše... A tak jako... Normálně by to. No já mrčela, mě se zase nechce, víš to, vole, procházet každé kolo, vole, a... Tak já si rávnu přesně všadně, vole.